Krásné ráno, hezké odpoledne, anebo také dobrý večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Vítejte u pravidelného týdeníku pořadu Co týden dal a jak správně mnozí doplňujete, co nám také vzal. Ty týdny nám čím dál tím více berou, než dávají a je to velmi náročné, musím říct, že hlavně psychicky a vůbec se nedivím mnohým lidem, že z toho blázní a že mají obavy, protože ty obavy jsou podle mého názoru oprávněnými obavami. Tak, začneme tentokrát dost netradičně, a to v Srbsku. A to z toho důvodu, že obrovský poprask vyvolal prezident Vučić, který prohlásil, že bychom se do 3-4 měsíců měli připravit na celosvětový konflikt, jinými slovy to přeložím na třetí světovou válku. Já jsem se k tomu trošičku vyjadřoval při včerejších večerních zprávách a teď si to nějakým způsobem můžeme rozvinout, máme více času. Já se vrátím zpátky v tomto roce do březnu a v minulém roce to samé, protože pan prezident Vučić tohle neříká poprvé, říkal to už několikrát a vždycky to mělo určité důvody. Já to nechci ani nějak snižovat, to znamená bagatelizovat tu situaci, zlehčovat, ani tomu nechci dávat nějakou ukrutnou, urputnou váhu, že by to tak muselo být. Nikdo z nás, přátelé, nemáme křišťálovou kouli, takže nemůžeme vědět, jak ty věci budou nebo nebudou, můžeme něco předpokládat. A vycházíme z toho, co se kolem nás děje. To je naprosto logické. Vy dobře víte, že já se vždycky snažím v těchto věcech se dívat i na nějaký historický odraz, koukám se na to ekonomicky, ze sociologického hlediska a tak dále a snažím se tam v tom najít určité vazby a konsekvence, které na první pohled třeba mohou přijít některým lidem i jako bláznivé, ale dost často se ukazuje, že to nakonec nebyla úplně slepá ulička. Tady je třeba si říci některá jasná fakta. Za prvé, Spojené státy americké jsou extrémně předlužené, naprosto extrémně a zadlužují se tak rychlým tempem, že je to naprosto neuvěřitelné. Já vám řeknu jasné číslo. To tempo teď momentálně je takové, že za 90 dnů se Spojené státy americké zadluží, to znamená jdou do deficitu. Nikoliv utratí, ale zadluží a musí si půjčit, to znamená musí vytisknout, nebo prodat dluhopisy a tak dále, co si budeme povídat. Bilion amerických dolarů. Co to znamená? Znamená to, že dolar tím pádem začíná ztrácet to, co měl celou dobu. To znamená tu určitou hegemonii, 120-letou nadvládu a bude ztrácet prim, co se týče toho hlavního oběživa, ve kterém se obchoduje, na které se všechno přepočítává a tak dále. Ještě tomu tak není, ale určité náznaky, že to brzo veme voda, tak ty tam jsou naprosto evidentní. Z minulosti dobře víme, že dluhy mažou války. Takže naprosto chápu pana prezidenta Vučiće, že na tady to kouká. Další věc, která je tam důležitá, tak jsou F-16 dodané na Ukrajinu z několika zemí. Hlavním tou zemí je Dánsko. A tyto F-16 budou s největší pravděpodobností startovat s ukrajinskými piloty z rumunských a bulharských letišť, kde pro ně bude zázemí. To je samo o sobě dost šokující informace a vím, že jsme se tady o tom spolu několikrát bavili a říkali to mnozí vojenští analytici, že není možné v takto krátkém čase za prvé vycvičit ty piloty, když neuměli ani anglicky, za druhé udělat jim ten takzvaný support, neboli podporu a zázemí a také, jakým způsobem se to bude spravovat. To jako není nic jednoduchého. A to, že F-16 není snadný stroj na opravování a údržbu, tak o tom tady snad nemusíme se bavit. Těžší jsou už jenom 18, 22 a třeba 35, tak to je úplně z sci-fi. To i kdyby teď Ukrajina dostala 100 F-35, tak jsou jim houby platné, protože, co si budeme povídat, ta
údržba a ten provoz je naprosto neudržitelný pro takovou zem. S tím se pojí to, že Ukrajina je také extrémně předlužená. A nejenom teda z důvodu války. Ona už ty obrovské dluhy má dlouhodobě. Je to nejméně úspěšná země po rozpadu Sovětského svazu. To tak prostě je. Jsou tam oligarchové, na ty jsou navázané skupiny a myslím si, že teďkon vytřela zrak paní reportérka nebo slečna reportérka, která hovořila v aktuálně.cz a bylo vidět na té redaktorce, která s ní ten rozhovor dělala a pracuje i pro Českou televizi, takže jí to nebylo vůbec příjemné poslouchat tu pravdu. To znamená, to, co na tu Ukrajinu jde, to se prostě rozkrade. A rozkrade se takové množství, že právě v té charkovské oblasti nebyla vůbec žádná obrana. To, že se tam v průměru rozkrade 50%, také může znamenat a v tomto případě znamenalo a znamená, že někde se veme 100%. To tak prostě je. A někde to třeba přijde jako celé, úplně v pohodě. Jo? Ale tady je naprosto evidentní, že se vůbec nic nezměnilo a jestli skutečně někdo věří tomu, že ta Ukrajina od 24. února roku 2022 je jinou zemí, než byla předtím, tak je s prominutím blázen. Je to pořád to samé a dokonce si troufám tvrdit, že i horší. To znamená, je tam určitý problém, aby se někdo zaručil takzvaně. Kam směřuji? Směřuji k summitu G7. Ten sám o sobě byl velmi bizarní, protože tam se sešly sice největší ekonomiky světa, ale také nejzadluženější ekonomiky světa a zároveň ekonomiky, které využívají 60% všeho bohatství světa ve svůj prospěch, tak, aby si udrželi vysoký životní standard. Bylo to perfektní PR pro Giorgio Meloni, to já vůbec jako nezastírám. Absolutně katastrofální to teda bylo PR pro Joea Bidena, který tam minutu byl úplně mimo a šel na druhou stranu a Giorgia Meloni ho tam musela přivést zpátky, tak tam se jasně ukázalo, že ten člověk prostě neví, v jaké se nachází galaxii momentálně a není to poprvé ani naposledy, zkrátka a dobře, jestli bude americkým prezidentem po další čtyřleté období, tak tam bude v podstatě mumie. Co si budeme povídat, přátelé, to nemá smysl si jako tady lhát. No, a na té G7 vymysleli, že dají peníze Ukrajině, za které se bude ručit a splácet z těch zmražených peněz Ruské federaci, což je, přátelé, 280 miliard amerických dolarů, pardon, slyšíte správně, 280 miliard amerických dolarů, to je neuvěřitelné číslo. A oni jim tady z toho teď ukradnou, že to se nedá jinak nazvat, 50 miliard amerických dolarů, dají to tam. Stejně tak ty další půjčky, které jsou z těch různých ekonomik světa, sdružení, spolků a tak dále, tak v drtivé většině případů za to v podstatě ručí Evropa, Evropská unie a Spojené státy americké se nad tím jaksi míjí ruce. S tím se pojí další zpráva, co prohlásil jeden z největších vojenských jestřábů Spojených států amerických, a to senátor Graham, který prohlásil, že přece tomu Putinovi nemůžeme nechat těch 12,5 bilionů amerických dolarů v nerostném bohatství Ukrajiny. A tady bych se trošku jenom pozastavil nad tím, že si nemyslím, že by a priori šlo Putinovi o nerostné bohatství Ukrajiny, protože samotná jeho země je největší zemí na světě a má největší nerostné bohatství na světě, zcela logicky. A nemá to prostě zapotřebí. Tam jde o úplně jiné zájmy a ti, kteří čtou, kteří vnímají kolem sebe, nejsou zaslepení, nenechají si něco nakukat, tak ti to dobře vědí. A to je tady ve čtvrtém odboji valná většina lidí, přátelé. Já jsem za to moc rád. Takže tímto jenom bych uzavřel, že Vučić vychází z reálných věcí, které se dějí kolem nás a samozřejmě má k Putinovi rozhodně blíže než například Pietr Fialenko. Tak to si myslím, že je naprosto jasné. A to, že tady novináři, novinářská obec obecně označuje ty lidi za ruské šváby a tak dále, je sice možné, ale vemte si, a já teď dám jasný příklad, jaká paradoxní situace
nastala v Severní Koreji. Kdo se dneska dokáže bavit se Severní Koreou? Jsou to dva státy slovy a dva představitelé. Je to Vladimír Putin a je to Xi Jinping, nikdo jiný. To je přece špatně pro ten západ, ne? Jestliže chtějí udržet klid. Protože Severní Korea svým způsobem bude plnit roli užitečného idiota. Protože má zhruba 40 jaderných hlavic, má balistické rakety, které jsou schopny zasáhnout jakýkoliv stát Spojených států amerických a dokáže v případě celosvětového konfliktu, protože do toho vstupuje třetí záležitost a to je Tajvan. A Američané říkají, že chtějí zaútočit na Čínu skrze Tajvan a že Tajvan je jakýmsi katalyzátorem v tomto případě, nebo rozbuškou, chcete-li. A Severní Korea tam bude tu pozornost odklánět, což Američanům rozhodně nemůže pomoci, teda v žádném případě. Takže si vemte, jakou tady rozehráli nebezpečnou hru tito druhořadí, třetířadí politici, zvláště z toho lepšího západního světa a vystavují zbytek obyvatel zeměkoule obrovskému nebezpečí. A to se vůbec nebavím o zájmech, které jsou v Africe, kde to přebírá Rusko a Čína. Čína to přebírá ekonomicky, Rusko pomáhá vojensky. Dokonce se může stát, přátelé, to je navazující zpráva, že v Libyi nastane konečně pořádek. Poté, co tam předvedli Francouzi, Britové a Američané nevýjímaje, tak po těch 10 letech, po té dekádě, se může stát, že tam konečně bude nějaká silná vláda, byť vojenská junta, která to udrží pohromadě a přestane tam být občanská válka. Stačí se jenom podívat o kousek vedle na Sýrii, co se tam dělo. Já myslím, že to všichni vidíme. A to, že jsou určité státy, které, nebo představitelé, kteří lavírují mezi tím a i velmi obstojně, já bych tady jasně zmínil Indii, Indonésii, nebo například Malajzii, Singapur, můžeme se tady bavit o Turecku a tak dále, no tak to už je šikovnost těch politiků, že si nezavírají zadní vrátka. Protože tady je třeba si uvědomit, přátelé, jednu zcela zásadní věc, diplomacie se nevymyslela proto, abychom se s někým kámošili. Diplomacie je tady právě proto, abychom hasili i s těmi, s kterými se bavit nechceme, problémy, které jsou na stole. A já si myslím, že tady je to naprosto, naprosto evidentní. Takže tohle je věc, která mě v minulém týdnu, jak vidíte, je to soubor na sebe navazujících věcí, které mě velmi zaujaly a sleduji to se zájmem, protože mě tak jako přijde, že to lidstvo si skutečně přestalo vážit toho, že tady máme mír. A proto tyto věci takto vypadají. Vrátíme se zpátky do České republiky, přátelé, protože tady se stalo také mnoho zajímavých věcí, o kterých se tak jako nemluví nebo velmi spoře. Já bych začal smutným výročím vypálení Lidic, protože já jsem si teda nevšiml, že by se o tom někde nějak zvláště bavili. Vy jo? Jestli ano, přátelé, tak mi prosím vás sem dejte odkaz, protože to je jedna z věcí, která mě zajímá. To je záležitost, která se musí připomínat. A se vším všudy. To znamená, vypálení Lidic byl důsledek. Příčina, tu dobře víme, to bylo zavraždění, zaplať pán Bůh, Reinharda Heydricha. Atentát se tomu říká. Já říkám, super věc provedená, naprosto perfektně. A nesmí se o tom mluvit. My tam za chvíli, přátelé, já vám říkám, že my tam do té zenklovky ještě začneme nosit věnce. To je jenom otázka času a budeme se omlouvat. Protože ten směr, který jsme nabrali, kdy se tady absolutně toleruje něco, co kdyby vám někdo řekl před 10 lety, tak byste tomu nikdy nevěřili, že se to může stát, tak my to dneska přijímáme jako úplně pohodovou věc, protože jako nás se to netýká, mě to nepálí, tak co bych takovou věc řešil. A to se už vůbec nebavím o tom, že ten samotný pomník je v naprosto žalostném stavu. Ta oprava, a teď se to jako hodně různí, ale bavíme se v desítkách milionů korun, tak na tu se nakonec budeme skládat jako na Národní divadlo, to už jako vidím úplně v barvách a vůbec bych se nedivil, kdyby na to už nějaká sbírka
byla, protože to už tak v našich končinách bývá. My se radši budeme starat o věci, s kterými stejně nepohneme a budeme tam spát miliardy, ale vlastní dvorek budeme mít v totálním bordelu, aniž by nás to jakkoliv tankovalo, přátelé. Tak to si myslím, že je jako věc, která je úplně evidentní. Takže tohle je věc, která mě osobně zaujala, zmínil jsem ji tady, jsem za to moc rád, že část vlastenecké scény udělala to samé, ale jinak teda teď se budeme bavit o nepříjemné věci a to jsou volby, přátelé, jako takové, protože to vyhlášení výsledků a teď na sebe navazují ty volby u nás a teď v celé Evropské unii nebyly v době, kdy jsem měl vysílání co týden dal minulý týden, logicky, protože některé ty výsledky byly známy dokonce až v úterý ráno. Bylo to podle toho sčítání a jaká země kde odvolila a kolik má obyvatel, jako Německo, Francie, Itálie a tak dále. Úplně logická věc. Takže začneme Českou republikou, přátelé. Jak ty volby vlastně dopadly, co myslíte? Já jsem četl spoustu článků, spoustu pohledů. Černá, bílá, oranžová, někteří úplně říkali, jak je to fantastický, jak obrovsky je to pro národoveckou scénu vítězství, to teda nevím kde úplně, to jsem si nevšiml, ale jsou tam určitá želízka v ohni, takže se o tom můžeme bavit. Paní Kateřina Konečná a pan Dostál. Pojďte se, vy dobře víte, že já nejsem levicově orientovaný volič, ale na druhou stranu mi to udělalo radost. Odmakali si to. Já jsem tady říkal, že si sahnou na dva mandáty a to se stalo. Takže pro mě žádné překvapení a vidím to celkem pozitivně, i když teda bavme se o tom, že jsou to dva ze 720. Jo, teď bude záležet samozřejmě frakce a tak dále, jak se jim to podaří, nepodaří. Takže to je první věc. Motoristé, denně se píše článek, jenom dneska těch článků bylo 5, jo, týden po volbách a všude je Turek. O nikom jiném se nemluví. Obrovské překvapení. Já jsem tady jasně říkal, že negativní reklama je nejlepší reklama. Když dáte něco pozitivního a to můžu stáhnout na svoji osobu, tak o tom nikdo neví, nikdo si to nepamatuje. Je nějaká negativní záležitost a nikdo z nás nedělá jenom pozitivní věci a o tom se mluví roky, vytahuje se to, úplně se to vytrhává z jakéhokoliv kontextu a teď se to zrovna hodí, tak to tam prdneme, ať se taky jako pobavíme na cizí účet. Ne, přátelé, já myslím, že to dobře všichni známe, každý si to určitě dokáže stáhnout na svoji osobu. Každý má nějakýho kostlivce ve skříni, každý někdy udělal něco, na co není úplně hrdý, ale já osobně říkám, nemám co skrývat, proto zásadně nic nemažu na sociálních sítích. A tohle je třeba věc, která ohromně pomohla Filipu Turkovi. Každý si myslel, jak mu to strašně ublíží, jak vlastně končí a podobně. A já jsem tady říkal, kde pak. Naopak mu přihráli body. Takže největším PR marketérem hnutí STAN pro motoristy. To se prostě nedá vůbec popřít. Danuše Nerudová ohromně pomohla Filipu Turkovi. Vsadil bych si i na to, že byli trošičku domluvený. Kdybych měl jako velký smysl pro sarkazmus, tak bych tohleto i tvrdil. To znamená, tam se nestalo nic překvapivého. Turek se tam dostal, vzal sebou i tu paní. Omlouvám se, nikdy jsem o ní předtím neslyšel, takže se ani nepamatuju její jméno, tak to se příště polepším. Každopádně má být odbornicí na mezinárodní politiku ohledně přistěhovalectví, což by bylo jedině dobře. Takže to není pro národní scéna. Motoristé přece jako s přísahou tady si nebudeme tvrdit, že jsou pro národní. Jsou pro zachování Evropské unie, jsou pro Severoatlantickou alianci, jsou pro to pomáhat Ukrajině do posledního Ukrajince a tak dále a tak dále. Takže tam se o nějakým pro národním nedá vůbec bavit. Debakl SPD bezkonkurenčně. Já jsem říkal, že si sahnu na 2-3 mandáty. Tady jsem se teda šeredně spletl. Sahli si sotva na jeden a to ještě díky tomu, že tam měli pana doktora Davida. Když se podíváte na preferenční hlasy, spočítáte si to, kdyby tam nebyl pan doktor David,
tak skončili pod 5%, což je teda opravdu šok asi těch voleb. Pan Tomio Okamura se bude muset zamyslet nad sebou. Už to tak nefunguje, že to všechno stáhnete na jednoho muže a že nepustíte ostatní, protože tím pádem se vyprazňujete, máte tam čím dál tím více poskoků, aby vás náhodou nepřeskočili, a to se promítne potom v těch volbách. Jestli se urychleně nespamatuje do národních voleb tady v příštím roce, protože nevěřím tomu, že budou dříve, to už tady říkám celou dobu, oni drží ta pětikoalice u těch koryt, ta se jen tak nepustí, tak to, přátelé, dopadne pro ně naprostou katastrofou. No, to znamená, tady máme jisté náznaky. Samozřejmě, že nemůžeme brát kopii toho, co se stane ve volbách do Evropského parlamentu a toho, co je v pronárodním parlamentu, protože když se podíváte, tak ta účast je poloviční v podstatě. A to je také důležitá věc. Nejvyšší účast v historii voleb do Evropského parlamentu, a já jsem říkal, že to bude 35% a ono to bylo asi 36,5%. Říkal jsem, že to bude historicky největší účast, což se stalo. Tady jsem se teda nespletl. A musím říct, že ty volby jako celkově, zvláště pro koalici, dopadly naprosto katastrofálně. Absolutní outsider voleb, co si budeme povídat, tak jsou Piráti. Ty si mysleli na 3 až 4 mandáty, dostali jeden s odřenýma ušima a byli vůbec rádi. Ještě to dostala Gregorová, což se dalo předpokládat, takže skočila Kolaju. Přesto chtějí pro Kolaju, aby dostal eurokomisaře, což je fantastní, to se nestane. No a teď se volně dostáváme ke Stanu. Já osobně, a tady jsem se spletl, jsem si říkal, že Stan by mohl se vyrovnat Spolu a utržit 3 až 4 mandáty. To se nestalo. V podstatě měli debakl, ale když se na to člověk podívá racionálně, tak o žádný debakl nejde. Jo? Kdyby tam neměli Danuši Nerudovou, tak no, horko těžko by bojovali o jeden mandát a byli by rádi a šlo by to na úkor. To znamená, stačilo by dostalo jeden mandát navíc a motoristé by dostali jeden mandát navíc. U obou dvou subjektů to skutečně bylo o 10%, přátelé. To znamená, tam se skutečně mohlo stát, že tyto dva subjekty by dostali po 3 mandátech. Takhle to dopadlo, jak to? Dopadlo, starostové s odřenýma ušima dostali 2 mandáty, kdyby ty volby byly trošku spravedlivější, měli jenom jeden, šel tam farský agent, no tak to je super, dozimetr si tahnou za sebou, tam už je asi 5 mrtvých u dozimetru, ale to je všechno v pohodě, přátelé. To přece není jako v Rusku, tam padají lidi z oken, tady se rovnou střílejí, nebo končí na dovolené a tam se topí elektrický proud, anebo také padají z oken. Tak já myslím, že jsme leco okoukali, přátelé, to si zase jako řekněme otevřeně, viď, Artíku. Takže Takhle to vidím jenom hodně v kostce, protože jsme se tam bavili milionkrát, přátelé, a těch pořadů jsem dělal asi 3 na kávě s Vojtěchem, tak se na to můžete zpětně podívat, protože nechci tady tím trávit celý pořad, protože si myslím, že to je zbytečné bavit se o Spolu a tak dále, no tak to už vůbec nemá smysl, protože ti skončili na svým, tak jak jako to bylo a myslím si, že jim jako žádná sebereflexe, to jim vůbec nic neříká, přátelé. Takže to je tady u toho. Slovensko, velmi důležitá věc. Inaugurace nového pana prezidenta, paní Čaputová byla tady u nás, dostala vyznamenání a dala vyznamenání, tak se to tak jako proměnili s admirálním generálem. Pak tam byla takový ten vtipný průzkum, kdy teda ta Čaputová strašně oblíbená, lidi pláčou, že jde pryč a trizna obrovská a Pellegrini, jo, to je špatný a tohle ne vůbec. To je opět vidět, jak ta média to dokáží překroutit a lhát, protože tady se přece vůbec nemůžeme bavit o tom, že by paní Čaputová byla nějakou vůbec političkou. To byla figurka, která se najednou objevila. My víme od koho, Soros, tam se není o čem bavit, Aspen Institute, tak ten tady vládne prakticky ve všech zemích Evropské unie, tak proč jako by to tady mělo být jinak. A v podstatě Petr Pellegrini si osobně myslím, že protože má velkou politickou zkušenost, tak bude dobrým prezidentem Slovenské republiky. Tady si troufám říct, že se podívám do té křišťálové koule a on bude dobrým prezidentem, protože má politickou zkušenost, jak předseda Národné rady, tak premiér, takže to je člověk, který je politicky zkušený, ostřílený a dokonce si troufám tvrdit, že bude i zachovávat neutrální postoj a tak, jak se zatím chová, tak si myslím, že takto se má chovat
politik. Tím se volně dostávám k Robertu Ficovi, protože Robert Fico, zaplať pámu za ty dary, přátelé, co si budeme povídat, tak je mu lépe. Je mu lépe, je v domácím léčení, dochází do špitálu, nebo respektive oni za ním, a naprosto vynikající 15 minut jeho projevu. To musím říct, že takhle má vypadat státní, takhle si ho já představuji, a tam není třeba, abych tomu cokoliv dodával. Úplně perfektně to rozebral pan profesor Drulák, aby bylo jasno, tak to doporučuji, abyste to zhlédli, protože ten to řekl přesně tak, jak si to já myslím a jak to vidím. To znamená, opravdu, jestli tady je široko daleko nějaký státník, tak je to Robert Fico. A nelžeme si tady do kapsy, že ta úderka progresivistická nestojí za mnohými těmito činy. Tím se volně dostáváme k tomu, že jsme se měli dozvědět, jak to je s vrahem z fakulty. Přátelé, nedozvěděli jsme se prakticky nic, protože to, co nám řekli a rozeslali těm pozůstalým, tak to, ať se na mě nikdo nezlobí, ale to je opravdu výsměch v tom špatném slova smyslu, protože ten člověk, kdyby byl z národovecké scény, tak by o tom psali od rána do večera a špinilo by se tady úplně všechno. Možná by zakázali českou vlajku a lva a všechno, přátelé. Já si myslím, že takhle by k tomu média přistupovala. Ale vzhledem k tomu, že on byl spíše nakloněn té liberální demokracii, tak byl prostě naštvaný. Asi si myslel, že ta liberální demokracie toho dělá málo, tak takovýmhle způsobem do toho šel. Naštvaný na společnost. To je jedna část, co tam bylo od policistů napsáno. Stejně tak to spojili s těmi Klánovicemi. Já osobně mám furt jako velké pochybnosti. A to je právě ono. Oni v nás vyvolávají pochybnosti a potom píší, že my nesmíme pochybovat, protože oni nepochybili. No tak to je přece úplně absurdní. Tam se stalo tolik věcí špatně a sebereflexe nula. Nula prostě. A to mě vadí na tady tom. Protože všichni děláme chyby a já bych očekával, že ten vývoj bude jiný. Ale to jsem asi velmi naivní, protože to se prostě, přátelé, tady s největší pravděpodobností nestane. Nejvíc blbé je mi to právě kvůli těm pozůstalým, protože si myslím, že si zaslouží, aby ty informace nebyly takto strohé. A ono na mrtvého se hodí ledacos, přátelé, protože ten už se nemůže bránit. Ale když si člověk dá dohromady dvě a dvě, tak si myslím, že tam musí každému jasně vidět, že tady jde o trochu něco dost jiného. Potom věc, která někdo si řekne, že to vůbec do takového pořadu, jako co týden dal, nepatří, ale patří to sem velmi, a to je zrušení petičního stánku Ondřeje Tora, mého kamaráda, který tam byl přes rok, je teď posunutý teda na tu druhou stranu, ale neví se, co s Ondrou vlastně je, protože ty názory jsou naprosto protichudné. Já se snažím Ondru kontaktovat několikrát za den, nedaří se mi to. My jsme spolu komunikovali i přes bankovní systém, protože ho podporuji, a on má jednu zahraniční banku, kam se mu dali posílat peníze. To už teďko nejde, nevím proč vůbec. A píší mi lidé, kteří za ním chodili, stejně jako my jsme za ním jezdili s Barunkou občas, 200 kilometrů, tak jsou lidé, kteří tam byli denně. A teď, prosím vás, nebavím se o těch přísavkách, jo? Protože to, co tam kolikrát jako skutečně jako bylo, tak jsem úplně žasl, to nemá prostě s nějakým národovectvím nic společného. A myslím si, že to Ondrovi spíš škodilo, než pomáhalo. Každopádně ty informace jsou takové, které mám poslední, že není nezvěstný, tak jak se tvrdí, ale že je na jednotce intenzivní péče se zápalem plic, což by i odpovídalo tomu, proč se s ním nedá komunikovat. A já bych, i když to není dobrá informace nebo zpráva, tak já bych byl rád, kdyby to bylo takhle a nebylo to tak, jak se říká, že nezvěstný, že se pokusí o sebevraždu a takovýhle nesmysly. To se jenom přihřejvají polívčičku někteří lidé, kteří jako mají pocit, že je o nich jako málo vidět a slyšet. Jo. A pak do toho samozřejmě zakamufují ještě spoustu ostatních věcí, takže vytahují věci, které jsou staré 7 let, 10 let a já nevím, jak dlouho. Je to trapné,
je to zbytečné a já jsem říkal, že to tady nebudu pořád vysvětlovat. Prostě někteří z nich neunesli to, že tady jsou skutečně lidé, jako jsem já, jako je Jarmilka Vrbů a teď bych tady mohl vyjmenovávat další, kteří tomu Ondrovi skutečně pomáhali a neznají toho Ondru rok, Tora, ale znají ho třeba 4-5 let, jako ho znám já. A musím říct, že já si obrovsky vážím toho jeho nasazení a zdravotně to velmi odnesl. No, to si řekněme prostě na rovinu. Uvidíme, jak to bude vypadat, jestli se potvrdí tato informace, tak jestli se Ondra bude moci vrátit do toho stánku, který je o kousek dál. Osobně si myslím, že to, jakým způsobem to provedli, ten zábor a podobně, takže to je nezákonné a jsem moc rád, že se o to v tomhletom zajímá Jindra Reichl a poslal tam jednoho ze svých kamarádů, advokátů, kteří to budou řešit. To je celé, přátelé, a zase znova říkám, já vycházím z informací, které dostanu, které si snažím ověřovat. Není to jedna paní povídala, nebo co by kdyby, a samozřejmě, že každý jsme omylný, nikdo nevíme všechno na 100%, mě nevýjímaje. To znamená, vycházím vždycky z těch informací, které dostanu. No, přátelé, je těch zpráv ještě celá řada, ale už jsme překročili půl hodinu a já si myslím, že to bohatě stačí, když tak si to rozebereme v dalších pořadech. Já vám přeju, ať máte krásný zbytek dne nebo večera, podle toho, kdy si zapnete váš oblíbený pořad. Opatrujte se, přátelé, a brzy zase na viděnou.